Kapánek Kýrova těch zelené barvy má na svém voze Egon Smekal s Monikou Hübnerovou. Když si třeba v Krumlově užili velké dobře, tam přeběhla srna, no před autem vodí ji trefili, takže pak je Honzu Černého. Takže Egon Smekal a Monika Hübnerová. Dalším jezdcem, který musel šáhnout. Yeah.
Na cílovou rampu.